Asi bychom hledali mezi českými panovníky jenom málo tak záporných postav, jako byl Ferdinand II. Alespoň to o něm tvrdí tradice, která pracuje s tímto klišé. Je tradičně spojen zejména s potlačením českého stavovského povstání, s Bílou horou, s vydáním obnoveného zřízení zemského, s popravou 27 českých pánů, ale i třeba s vraždou Albrechta z Valdštejna. Také proto mu tradice přisoudila různá nelichotivá přízviska, mezi nimiž to krvavý patří mezi mírnější. Přitom je potřeba podívat se na něho jako na komplexní panovnickou osobnost ve své době, na člověka, který byl bytostně přesvědčen, že bojuje proti nespravedlnostem. To hlásá i jeho osobní heslo, které zní korunu těm, kteří bojují spravedlivě. On měl pocit, že čeští rebelové v letech 1618 až 20 vystupují proti němu jako proti legitimně přijatému českému králi, kterého sesadili z českého trůnu, ačkoliv se předtím několikrát snažil podat jim ruku ke smíru. Proto bitvu na Bílé hoře vnímal jako jakési zadosti učinění, jako pomoc z hůry. Byl to člověk hluboce zbožný, hodlal vždy mít čisté svědomí, tak to aspoň o něm mluví ti, kteří ho znali nejlépe, jeho tajní radové, rádci a zpovědníci. Právě těch se neustále dotazoval, zdali ten, který krok může udělat, aniž by zatížil své svědomí a ohrozil spásu své duše. Znal velmi dobře rozdíl mezi králem a tyranem, králem a despotou. Dobře věděl, že tyrani a despotové končívají pekle a on se snažil vyvarovat se toho, aby byl někdy za tyrana považován. Možná také v tom je jistý paradox dějin, že člověk, který chtěl dosáhnout spravedlnosti, byl nakonec následujícími generacemi nejen Čechů vnímán jako tyran.